Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2022. No a dneska nás čeká jízda osobním vlakem 9015 z Michalan do Trebišova. Máme tady trať, kterou už jsme kdysi jeli v MSTS, no a dneska si ji projedeme i tady v Railworksu. Nebude to ale s touhle mašinou, nebude to ani s touhle mašinou, ale bude to s tím posledním SM, který tady stojí, a dvěma vagónkama. Mám pocit, že tady s tou 363 101 jsme možná ještě nikdy nejeli, jestli jo, tak mě když tak opravte. No a čeká nás dneska tady ta projížďka. V reálu tady jezdí spíše 812, ale trať je zadrátovaná a není teda jediný důvod, proč bychom nemohli je tady s touhletou soupravou, kterou tady vidíte. Nějak si srovnáme pohled, já myslím, že i to oddálení a všechno je docela fajn. Máme už skoro 11.11, což znamená, že máme odjezd. Počkáme, než se nám zavřou dveře. No a povalíme tady přes triangle. Tak, paráda. Do naší příští zastávky. Lastouce. Teď nevím, proč mi to nejede, jo, už vím, proč mi to nejede, protože tam nemám rychlost. Klasický problém, když se chcete rozjíždět na ARRko. Musíte si tam první navolit nějakou rychlost, až teprve pak vám to pojede. Tak. Teď nevím, proč mi to plusko zůstalo zamáčklý. Ale tolik tam nechci. Ale dávám si tam něco málo přes těch 40, ono to pak jede těch 41, 42. Protože pokud si tam dáte jenom 40, tak to jede spíš 38. A je to strašně pomalý a my si nemůžeme dovolit tady tolik času ztratit, protože jízdní dobu do zastávky Lastouce, která je teda kousíček, máme jen a pouze 2 minutky. Tak, teď to hodíme chvilku do výběhu, ať nám to nedělá ten nepříjemný zvuk. Každopádně hned na začátek musíme uvést, že tuhle tu trať mi poslal Alan Čebreňák, abych vám ji ukázal. No a vzhledem k tomu, že se mi ta trať líbila, tak jsem řekl OK, rád z ní natočím video. Takový mám pravidla vždycky, mapu mi může nabídnout kdo chce, ale točím jenom ty, který se mi líbí, protože asi chápete, že nebudu v uvozovkách dělat reklamu nějakému projektu, který se mi samotnému nelíbí. Takže mapa se mi zalíbila, no a proto si ji dneska projedeme. No a Matěj, jako vždy, mi k tomu vytvořil pěknou aktivitku, právě tady osobního vlaku 9015. Tak, tady je sice hrozně fajn, že máme 50, jo? Ale ona ta 50 je tady na takovou strašnou chvilinku, že to na 50 stejně nemáme šanci rozjet. A hned tady zase je 40. Nevím, jestli to tady tak v reálu opravdu je, a jestli jo, tak je to teda pěkná krávovina, ale budiš, protože jak vidíte, tak tady je 40. No a navíc nás tady čeká stahovačka. No a ono to tady v tom trianglu ještě poměrně dostoupá. Jinak ta hlavní trať, co odcházela po naší levé ruce, to by se ještě hodilo zmínit, tak to je hlavní trať jakoby z Čierné na Košice. Tak, no a teď uvidíte, že to zhodíme a ta rychlost nám bude rychle padat. Tak, teď jsme možná zapomněli na ten přejezd. Je tady toho moc, na co se musíte soustředit. A podívejte se, jak nám ta rychlost padá. My jsme projeli tu stahovačku ze 42, tam máme 34 během chvilinky. Tak a kromě toho se tady teď nějak musíme trefit na tu zastávku, která má relativně krátkej peron, ale se dvěma vozy to není zas takový problém. Ale je to zajímavý, že je tenhle ten peronek tak krátkej, protože všechny ty další zastávky už jsou relativně dlouhý, jenom tady ta je tak, že na 3 vozy a řekl bych asi na nic moc víc. No. A důležitá věc, chce si to tady hodně dobře přitáhnout, jenom ARRko vám to neudrží. A zapneme si zase topení. Tak, ale nechcou se mi tady otvírat dveře, jo, nevím proč, ale nebudem to nějak moc řešit. A 11.14 byl odjezd a 11.14 už bylo, takže to nebudeme nějak moc protahovat. Povolíme přídavnou. Tady brzdu si vrátíme zpátky do Ječka, no. A vidíte, že jsem stejně zapomněl na to, já říkám, neudrží to tady. A teď jsem to povolil a nestihl včas přidávat. Tak to se mi úplně nepovedlo, je to tady dost ve sklonu. No a tady pořád ještě kus, máme bohužel 40, ale času do další zastávky Velaty máme dost, tam máme být 11.18, 11.19, takže úplně bez problému, to je času dost. Takže si můžeme dovolit ještě chvilku je 40. Když jsem o téhle trati
mluvil, nebo jestli si ji pamatujete z MSDS. Je to spíše taková elektrifikovaná lokálka, vzhledem k tomu, že je tady hodně oblouků, nic moc traťová rychlost, aspoň tady v té první části. V té druhé už to bude mnohem lepší, to uvidíte. No a je to tedy taková zkrátka zajímavá spojka, která slouží ale jenom tady pro osobáčky, protože rychlíky, když jedou z Košic na Trebišov, tak jedou jinudyma a přímo jakoby podél široko rozchodné. Tak, tady máme 70, aspoň kousek, takže si namáčkneme pomalou a 70 odečte nám to délku soupravy a pak se zvedne na 70. Nádherná, jednoduchá technologie, která krásně funguje a ani to pak nemusíte potvrzovat jako na AFBčku, kde si to můžete předem nastavit, ale pak to musíte ještě potvrdit. Tak, ta 70 tady je, no, jenom na nějakou dobu, ale znáte někdy moji hlavu děravou. Jakmile si to projedu víc než dva dny předtím, než to natáčím, tak už to většinou zapomenu, ale někde za tou další zastávkou pak prostě bude zase 60. A nebo možná je to ještě později, to se necháme překvapit. Zatím tady ale máme 70, což není zas tak tragický, pak tam bude 60, no ale ke konci na té rovince směrem k Trebišovu, tam už nás čeká skoro rychlodráha, což si ale nebudeme teď zatím prozrazovat. No a čeká nás tady jedna jediná stanice, to bude Úpor, jinak jsou to všechno jenom zastávečky. No a teď nás teda čekají Velaty, kde máme být 18:19. No a už se stáčíme tady někde v tom úseku, jsem si dělal screen na miniaturu. No a hodně, hodně je tady míst, kde vlastně pojedeme chvilku na jih a pak zase na sever a celkově tak nějak jedeme pořád na východ, ale kroutí se to a je to zajímavý. Jinak co se týče i toho okolí té trati, tak si myslím, že je to fakt hezky zpracovaný, takže mapa se mi opravdu zalíbila a doufám, že projekt bude pokračovat, postupně se rozšiřovat. Zatím je, co se týče krajiny, tak právě tenhle ten úsek a pak ještě z Michalan nějaký kousek směrem na Čiernou nad Tisou, ale ne až do Čierné. Každopádně až to bude až do Čierné, tak tam se rozhodně projedeme a tam bych to viděl klidněji na nějaký náklad s dvojičkou nebo něco takového, protože Čierná nad Tisou, to je samozřejmě uzel jako blázen. Tak, tady už máme tabuli před zastávkou, časově jsme na tom, no, chtěl jsem říct akorát, ale jedeme spíš trošku později, což upřímně jsem docela rád, protože nemám rád, když musíte na těch zastávkách stát jen tak pro nic za nic. Lepší je, když tam přijedete trošku později, odbavíte a okamžitě můžete pokračovat a všichni jsou spokojení. Jedeme 70, ale připadá mi to, že jedeme nějak pomaličku. Tak, hodíme si to do výběhu a přejdeme do brzdy. Tak, tady je ten peron dlouhý, takže se nemusíte bát, že bychom to neubrzdili a chceme zastavit až na jeho konci. Vzhledem k orientaci budovy. Doufejme, že se nám to povede nějak tak, jak bychom si přáli. Vypadá to, že by mohlo. Tak, paráda. Už se nám otevřou dveře? Jo, tady je to fajn. Jo, takovýhle zastavování mám rád. Ne tak, když máte tu tabulku konec nástupiště až těsně před vagónem, to už z toho není moc dobrý pocit, ale když zastavíte takhle nějakým kouskem mašiny přes tabulku, tak to je úplně ideální. V kolikže máme odjezd? 19, no to je nádhera. Jenom budeme muset počkat, než se nám zavřou dveře, protože tady máme skutečně otevřený, takže tady to žádným způsobem neočítujeme, počkáme si v klidu, však nemáme kam spěchat a budeme pokračovat dále, což se právě teď stalo. A vzhledem k tomu, že si úplně nejsem jistý, jak je to tady s těma sklonama, tak radši začnu zabírat ještě dříve, než se nám to úplně povolí, což ono vám to ARR-ko sice většinou úplně nedovolí. A připomínejte mi, abych si vracel brzdič do jízdy, protože upřímně, jak už jsem zvyklý z těch Pershingů a nových S a tak, tak prostě ty nezaaretované polohy jsou prostě o něčem jiným a tohle je takovej docela nezvyk. Tak, kulatá 40 nás nějak moc netrápí. No a my můžeme valit dále a čeká nás zastávka další a to bude Stanča. Je to Stanča, neplést se jménem fotbalisty, ex-Spartiana i ex-Slávisty.
který se jmenuje Niko Stanču, tak tohle není Stanču, ale Stanča, to je jenom tak, aby bylo jasno. Já mám takový nějaký pocit, že tady někde už zase bude 60, jo? Ale je to jenom takový můj špatný pocit a upřímně nevím kde, ale necháme se překvapit. Jo, tak to jsem měl ten pocit docela dobrý. Špatně, přibrzdíme se taky někdy EDBčkem, jakože tady to stoupá, takže to není potřeba nějak extra přibržďovat. Ok, tak tady už to nestoupá, dobře. Tak v tom případě to je potřeba přibrzdit. Tak, pojď ještě. A jakmile to dostaneme na těch 60, tak si tam pomocí Ctrl 6 namáčkneme 60. A on už nám to bude přibrzďovat sám a starat se o to, což je ideální stav. Jenom to ještě vrátíme do jízdy. A teď je to přesně tak, jak chceme. No a teďka nás tady čeká nejdelší kroutící se úsek. Hromada oblouků doleva a doprava, tam a zpátky. No a stanice Stanča je tady vzdálená z té předchozí zastávky Velaty. Teda obě jsou to zastávky, no prostě je mezi nima 6 km, což při 70, respektive teď 60, přece jenom chvilku trvá. No, čekám, kdy bude nějaký místo, kde se můžeme hezky podívat na vlak, ale ono je to tady dost zarostlý. Můžete to schválně srovnat s tím, jak to vypadá v porovnání s tou tratí v MSTS. Upřímně už si to absolutně nepamatuju. Jenom vím, že jsme tady jeli s nějakou bagetou nebo s něčím takovým. Ale víc už si moc nepamatuju. Tak, tady máme zase pískáček, těch tady pár je. No a tady už je to teď s rychlostma jednoduchý, protože tady je teď celou dobu 60, no a potom z úporu na Trebišov, což bude taková finální rovina, ale poměrně hodně dlouhá, to je snad 7 km nebo kolik, tak tam je potom 100, to znamená, že budeme mít příležitost to rozjet. Ale že by tady opačným směrem byla nějaká nižší rychlost, tady je mašinková 60. Tak, fajn, tady je zase 70, ale mě spíš zajímá, kolik je tady tímhletím směrem. Jo, tady je 30 jenom. Já jsem to tím, abych se přiznal, tím opačným směrem ještě nejel, jenom tady tímhle, takže... Takže proto to nevím, protože tu trať mám jen pár dní, maximálně týden. Tak, jo, to byl opačný pískáček, nevadí. Hodíme si tam shift plusko jedno. Hodíme. Ať nám to jede těch 70, 71. A neflákáme se tolik a Stanča máme být 25-26, a kolik je hodin? 22 bude 23, to známáme 2 minutky do příjezdu, to je dobrý. To nám jde akorát. To pojedem na čas si myslím, no už to není zas tak daleko. I když upřímně tady, jak se to točí jeden oblouk za druhým a ty oblouky jsou si dost podobný, tak se to těžko posuzuje. A ještě je to tady hrozně zarostlý. Tak, 72, no budíš, necháme to tak jet. Ať to úplně neflákáme. Teď s naším esíčkem a všimněte si, jak má třetí pozičku, jo. To je taková móda dneska, dávat do reflektoru úplně miniaturní třetí pozičku. Už se to objevuje na hodně mašinách, zvláště na těch slovenských. U Goril je to třeba častý, no a tady to SOI má taky. Takže má to plnohodnotný tři pozičky. A takoví ti třeťopozičkáři jsou spokojení, že nemusí rožínat reflektor. Další pískáček. Ale do tohoto tématu už bych nerad zabíhal. Ale napadlo mě jedna věc, teď už nebudu kritizovat nikoho, kdo považuje kdo považuje reflektor za třetí pozičku. Ale chtěl jsem říct, že v novém předpisu D1, kterým bude platný od letošního léta, už to bude krásně zdůvodněno a ta návěst začátek vlaku tam bude popsána asi 4x podrobněji, než byla dosud a už nikdo si nebude myslet, že tlumený reflektor je třetí pozička. Teda doufám. A jestli bude, tak je to čistě a jenom jeho problém. Tak a tady někde v tom oblouku už se nám zase vynoří peron. Tak už si to pomalu přibrzdíme. Paráda. Budova je tady zase až spíše v druhé části. A ty peróny jsou tady dlouhý. Tady by se dalo
klidně s pětivozovým vlakem bez problému zastavit. Povolíme. Krása. Tak, a v kolik jsme přijeli? 25 úplně přesně, to znamená, že tady máme minutku pobytu. A před náma je 80. A výstraha. Nechcou nám to do úporu stavět, to nevadí. Namáčkneme 80, počkáme ještě 40 vteřin, otevřeli se nám dveře, otevřeli, teda aspoň u jednoho vozu. Ne, u obou, to jsem jenom slepej. Se mě někdo ptal u toho posledního výukového videa, proč se neotevřely dveře u obou elefantů, teď nevím, jestli se otevřeli jenom u předního nebo u zadního. Každopádně jsem chtěl říct, že tam záleží na tom, jak je ta daná stanice udělaná. A prostě někde je ten peron jakoby nalinkovaný ne úplně přes celý a když vy zastavíte moc na kraji, tak se vám neotevřou dveře u některého vozu. Je to poměrně běžná věc. Tak. Jo, dveře už se nám zavřely, tak paráda. Tak ještě vteřinu a můžeme valit. A tady zase, ještě, teda bychom to mohli udělat, ukázat opačně. Ať si ukážeme, jaký je tady sklon. Jo, už nám to stejně zabralo, ale já jsem chtěl ukázat, že se to tady rozjede i samo. A máme tady 80. Ovšem, s rychlostí to nějak extrémně musíme přehánět, vzhledem k tomu, že máme výstrahu na předvěsti. Takže to hodíme do výběhu a počkáme, co se bude dít. Co si tady na nás aktivitka chystala. Tady v těchto těch stanicích, kde máte úrovňové přechody a křižujete, no tak tam je prostě normální, že si z nějakého důvodu musíte jeden vlak třeba podržet u vjezdu. No a teď si jenom pamatuju, že je tady stahovačka. Ovšem, už si úplně nepamatuju, jak moc daleko za tím vjezdem, který máme na stůj je. Tak doufám, že to nějak teď nepokazím, protože v tomhle je to důležitý, že když víte, že vás čeká stahovačka třeba nějak těsně za tím vjezdem, tak si musíte zastavit trochu s předstihem, že jo, což si myslím, že my pro jistotu uděláme taky. Na ten vjezd krásně vidíme. A vidíme i tu stahovačku, která je hrozně blízko a svítí. Což znamená, že bude úplně ideální to vyřešit takhle. Ať máme nějakou rezervu. No a počkáme, než nám to výpravčí rozsvítí do stanice. Tak, zapískáme. A jdem. A rovnou si tam klidně můžeme nastavit stovečku, než bychom to úplně teď chtěli rozjíždět na stovku. To jak si nebudeme mít úplně šanci, budeme rádi, když to rozjedeme na 30. Ale ono, když máte ty dva vagónky, tak je to přece jenom jiná. A rozjíždí se to úplně bez problému. A nestihl jsem vypnout topení. Nevadí. Jako to, na to by vám, o tom už jsme se bavili víckrát, že každý fíra má na tohle jiný názor. Někdo by vám řekl, jo, vypni topení kompresory, někdo by vám řekl, nemusíš vypínat nic. Když to máš samozřejmě ve výběhu, jo, na to se fakt názory liší a určitě jako je lepší to povypínat, ale vůbec nic se nestane, když to nepovypínáte, asi takhle bych to řekl. Tak, chtěl jsem to ještě trošku podráždit, ale už to nemá smysl moc rozjíždět a zastavit musíme nějak tak, ať pokud možno nezajedeme úplně do zákrytu, když ten vlak zastavil tak nádherně. Tak já jsem si namáčkl to KPJčko, ať něco víme. Tak, ať máme jistotu, že tam budeme mít soupravu celou. Pokud zajedeme do zákrytu pouze mašinou, což vypadá, že se mi relativně podaří, tak to bude úplně bez problému. Otevřeme dveře. Tyjo, to je hustý. Tak to jsem zastavil dobře. Krásně, tady dveře nemáme ani v přechodu, dveře máš za přechod. Tady žádný další v přechodu být nemůžou, protože tady žádný přechod není. Jo, a zase se ty dveře neotvírají, ale to nevadí. Tak, jak jsme na tom úpor, 28, 29. No nic, to prostě nešli otevřít dveře. A už je 29, takže už musíme svištět. A svištět musíme proto, že tady už mu to sice výpravčí postavil, ale on nepojede tak, aby nám přejížděl lidi.
Kontrolujeme zase brzdič, zase ho mám špatně. Povolíme přídavnou. No a teď už nás čeká krásná jízda stovečkou až do Trebišova. Není to úplně pravda, protože je tam jedna pomalá jízda pro ozvláštění, což uvidíte za chvíli. No a čeká nás stanice Trebišov, která je v jedné věci docela zajímavá. A ukážeme si ji, až tam zastavíme. Někteří z vás si to možná pamatujou. A ti, co ne, tak se to za 5 minut dozví. A valíme. Valíme, valíme. Nemáme čas. Není čas ztrácet čas a hezky to rozjedeme na stovečku. Tak, Slováci sice můžou jezdit bez kódu 120, ale 120 tady jaksi není. Tady je jenom ta stovečka, kterou jsem vám sliboval. Ano, chápu, pod pojmem rychlotrať na závěr jste si možná představovali něco víc. Ale vzhledem k tomu, že jsme povětšinou jeli 60, 70, tu 80 nepočítám, protože to bylo jenom kousíček, tak si myslím, že stovka je docela dobrá. A jak vidíte, tak když si nastavím stovku a nedám žádný plusko, tak nám to udržuje těch 99. Což je fajn, protože mě štve, když je to míň. V momentě, když tam dáte nějakou tu celou rychlost a ono to jede, já nevím. Teď kdyby to jelo 98 třeba, už by mě to asi trošku vadilo. Ale když to jede takhle v klidu, 99, dokud to nedám do výběhu teda, tak je to super a jsem s tím spokojený. A do výběhu to dávám z jednoho prostého důvodu, protože u těchto mašin je prostě hrozně příjemný a pískáček. U těchto mašin je hrozně příjemný, jak oni, no však poslouchejte ty zvuky, co to dělá, no. A tohle je ještě dobrý, teď to drží nějakou tu frekvenci. A pořád je trošku ve výkonu. Teď je to docela v pohodě. A teď už není. Jo, teď už teda. A to přesně se mi nelíbí, takže to pak někdy dám do výběhu, nechám to trošku spadnout. No a ono to pak zase zabere, až tomu dám pokyn. A všechno přepínáte jenom tímhletím jednoduchým tlačítkem, který se ve hře ovládá. Kdo by to nevěděl, Y a Shift Y, takže zmáčnu Y, šup, on mi trošku přidá. Mezitím si tady pohlídám pískáček. No a tady do Trebišova na konci to podle mě trošku sjíždí, to znamená, tady už by to mělo spíš přibržďovat. No a jak vidíte, tak nás tady čeká pomalá 50 kvůli stavbě mostu. On to taky není jen takhle nějaký most, ale nebudeme si toho příliš prozrazovat a uvidíte potom. Tak, a vzhledem k tomu, že to EDBčko tady má docela výkon, jsem to chtěl zkusit přibrzdit tím EDBčkem. Tak, ještě když se to nebudem bádat, trochu se do toho opřem. Tak, tady po levé straně přichází trať z Košic. To je jasný. No dobře, tak úplně nám to k tomu zetku na 50 asi nevyjde, ale to nevadí. Skoro, moc nechybělo. No, ale co bylo to nad náma? Co by to tak mohlo být? Já vám to schválně ještě neprozrazuju, protože právě si to ukážeme až v té stanici. Tak, a tady na sloupu už je káčko. Co znamená, že počkáme chvilinku, ta naše souprava má nějakých 70 metrů třeba a můžeme zase valit zky na stovečku, ovšem nevíme, co bude na předvěsti, zase výstraha, zase nás nechcou, ale tady si troufám říct, že to půjde tabulátorem rožnout, že to je tady jenom chyba, tady k tomu není moc důvod, což si myslím, že by takhle mělo jít, ale vzhledem k tomu, že jsme jeli na výstrahu, tak samozřejmě budeme obezřetní, jestli tomu tak skutečně bylo. A skutečně tomu tak bylo, tady to byla prostě jenom chybička. No a přijíždíme do naší finální stanice, konečné stanice Trebišov. No a nejenom, že tady přijíždíme jako dvoukolejka, my tady přijíždíme dokonce jako trojkolejka. Ale co je tady ta záhadná kolej, co sjíždí z toho mostu? No dobře, už vás nebudu napínat, je to samozřejmě širokorozchodná trať, která vede z Košic směrem tady na Ukrajinu. No a v čem je ta širokorozchodná trať zrovna tady tak hustá? Uvidíte, až zastavíme u peronu, protože ona prostě vede mezi budovou a normálníma nástupištěma, což mě tady prostě vždycky extrémně fascinovalo. Tak, myslím, že můžeme jít pomalu do brzdy.
Ta kolej napravo od nás tam má ještě normální rozchod, no ale ta kolej, co bude tady za tím plotečkem, který za chvilku začne. Tak to je širokorozchodná trať, která tady klasický nádraží nemá. A většinou je to tak, že nějaký výhybny jsou umístěný mimo civilizaci, to znamená, že tady o kousek dál už pak tuším nějaká výhybna je, ale jak se jmenujou, to po mně nechtějte, každopádně tady prostě vede jenom ta kolej. Otevřeme dveře, to jsem nechtěl, chtěl jsem naopak nahodit ten druhý panťák. A chtěl jsem vám ukázat tady tenhle ten ploteček, který je tady předělený, ale tuším, že je to jenom služební přechod a že by tady někde měl být asi nějaký podchod, ne? Nevím, to si upřímně nejsem jistý, ale myslím si, že to není přechod, který by sloužil pro lidi. Každopádně jsme dojeli do Trebišova a to je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. No a já se na vás budu těšit zase příště. Takže pro dnešek, čau čau.